se přebírają tu od tych poré strun. No tak ty se tam moc nevierč a pěkně na mě čum. Choć snažím se už jak nejlepší zašpěvat do mikrofonu. Stejně nikdy nezažij to jak z tvojego gramofonu. No ale jak se ti to nepodobalo, tak se zebier gitare a zkuš vymyšleć muzikę, zrób tekst a čisté vokale, aby to miało ręce, nogi, dało se to wydržeć. Bo nie ma komuś zwiać do mikrofonu a rękami walić do strun. Řešić tekstu dej mi půlkę, bo na karpent nezdechne, koň až se ludzie